Nazdar lidi. Takže dneska jsem tady připravil od spolku pěknou fajčku Guardian Subkit. Takže pojďme se podívat, co je v balení, jak to čadí, jak to vypadá. Markneme na to. Nebudu to nějak moc dlouho komentovat, prostě krátce představím, ukážu, jak to čadí, něco málo k tomu řeknu z praxe a uvidíte sami. Takže pojďme na to. Máš tady trošku kamerku. Tak, tady už mám fajfku teda připravenou. Nicméně, podíváme se na balení. Krásný balení, krásný, super. Super. No. Ale o balení to si myslím, že není, takže můžeme to rozbalit. Takže první tady takový návlek. Šup. Potřebujeme. Pak je tady krabička, samozřejmě. Tak, krabice teda byla fajfka, kterou jsem vyndal. To je tady. Máme tady clear od smouku typ helmet. No. Tak, co tam máme dál balení? Šup, šup. A tady nějaké počtení. Nějaké další věcičky. A je tady USB nabíječka, které bych si jenom v krátkosti řekl, že to není klasika, na co jste zvyklí u e-cigaret. Žádné micro USBčko, ale to se používalo kdysi na těch starších baterkách. Teď nevím přesně na kterých, ale to je jedno. V podstatě funguje to tak, že to vemete a našroubujete to do té fajfky. Šup, je tam 510 závit samozřejmě. Tak hodíte to do nabíječky, do počítače nebo do Raptoru a nabíjte. OK. Teď k tomu, jinak tam nic není. Tak. Jo, ještě tam byl sáček. Sáček, ve kterém bylo těsnění na clear helmet. Myslím si, kdybych nekecal. Co tam bylo? Jo, byl tam ještě jedna žavící hlava, odpor 0,4 ohmů. Jedna je teda už v tom helmetu zabudovaná, druhá je k tomu přiložená. Aby tam nějaké těsnění k tomu helmutu. Jo, nevím, kde jsem to sáček dal, nemůžu to najít. Takže teď k tomu, já dneska nebudu tady ukazovat ten helmet, jelikož je to nízký odpor, já si na nízké odpory moc nepotrpím, nemám rád. Tak, do plis, nedělám mi to dobře, takže já využiju, mám tady clear od Geotechu Cubis, ještě to není to pro s vrchním plněním, ale musím to odšroubovat, vytáhnout i žavící hlavu a naplnit. Nicméně to je úplně jedno. Teďka na šroubu ukážeme si, jak to čadí, řeknu vám něco málo k tomu. Ta fajfka jinak sama o sobě je to plast, baterka je zabudovaná vevnitř, nejde to vytáhnout ten článek a nabít zvlášť, musíte to tady tou nabíječkou z vrchu do toho 510 závitu. Tady je krásné tlačítko, super dobře vidět, tak při tom zmáčknutí to tlačítko svítí červeně, možná asi to bude vidět. Jo. Jsou tam jakoby tři takové diodky, ledky nebo co to je. A takhle to zasvítí. No, co k tomu říct? Nic asi. Jinak samo o sobě ta fajfka je velice příjemná do ruky. Je tady zakulacená, dobře se to drží v dlaní. Musím říct jednu věc, že ten plast mě překvapil z jednoho prostého důvodu. Měl jsem fajfku třeba kovovou a klouzalo to v ruce. I
i e-cigarety, které jsou třeba od Joyteku, tak kloužou v ruce. Od toho smoku ten plast je super, když máte spocené ruce, tak to spíš, jak bych řekl, drhne ještě, než by to klouzalo. Takže za tohle určitě plus. A jako prostě držíte to v ruce, je to velice příjemné. To asi všechno k tomu. Jedna důležitá věc. Vlastně, jelikož tady ta fajfka zvládne odpor 0,2 až, myslím, že 2,5, abych nekecal. Teď nevím úplně přesně, to se dočtete na vodu. Nemá smysl asi tady říkat. Tak nějak by to mělo být. Jo, tak nějak by to mělo být. Takže je to jak na nízké odpory, tak na klasické kouření pusa plíce. Baterka je v tom 19 stovka, takže záleží, jaký tam budete mít samozřejmě, jaký tam budete mít clear. No, proto jsou dvě spotřeba baterky. A co jsem k tomu chtěl říct, jednu důležitou věc, a to je, mám tam teďka Joyteku, v tom Kubisu, mám tam teďka odpor 1 celá, a zklamání, co se týče té fajfky v tomhletom bylo takové, že prostě tam není žádný hit. Jako čadí to, dělá to, co má, ale prostě hit tam necítím. Já když to namontuju na jakýkoliv grip, tak nastavím si tam ty vaty, tak ten hit je úplně někde jinde. Tady prostě není. Jestli to je tím, že to je fajfka, ten hit tam nemá být, nevím, nicméně já ho trošku vžadu od elektronky, takže tady není. Takže z toho důvodu je to pro mě minus. Jo, tohle je pro mě minus. To, že prostě to nedává pořádný hit. Takže no, takové langzám, bafání dole, doma, takový jako, asi ano. Zkoušel jsem třeba chvilku podržet, a až to začalo v tom trošku praskat, tak potom si potáhnout, tak bylo to o něco lepší, ten hit tam byl trochu lepší, ale žádná parada to není. Čají to dobře, ale prostě ten hit tam chybí. Tam já vyžadu a ten tady ne. No, co víc tomu říct? Takže to asi každý musí posoudit sám, jestli prostě do toho půjde nebo nepůjde, to já tady nebudu hodnotit. Když to zhrnu, co se týče nebo ne funkčnosti, ale toho materiálu, toho, jak sedne do ruky, tak dávám určitě, kdybych to oznamoval mezi 1 až 10, 10 s tím, že 10 nejvíc, tak bych dal tak osmičku. Ale co se týče třeba toho hitu, tak 3. Takže to potom každý musí posoudit, jestli mu to stačí, jestli ten hit moc nepotřebuje. A zase to vynahradí tím, že si dá jako větší sílu nikotinu. A to už nechám na každém zvlášť. Na každém z vás. Jinak jako když se podíváte, jako fakt pěkná fajčka, vypadá to fakt dobře, dobře se to drží. Ještě zkusím dát na to jeden drip tip, mám tady takový trošku větší, tam tady vyměním.
Takže na takové bafání je to OK. Takže to je vše, mějte se fajn. Čůr.